Petře, třetí domácí zápas v řadě, třetí porážka. Před vámi třízápasový výjezd naopak na hřištích soupeřů. Jak velká je to komplikace, ten výsledek s Litoměřicemi? Tak samozřejmě jsme měli jsme na bod od nás v tabulce a prostě když neproměníme ty šance, nedáme vlastně jakoby do prázdné brány gola, tak potom nemůžeme vlastně jakoby myslet na nějaký úspěch, ale prostě teď se o tom jakoby blbě teďko mluví, o tom zápase teďko s tím musíme jenom sami se prostě zvedneme a sami prostě to nějak uhrajeme. Co se týče těch zápasů venku, myslím si, že nám to trošku šlo venku. Takže uvidíme, no, teďko začínáme vlastně v Ústí, potom máme Šumperk a prostě ho myslím, takže pokusíme se vlastně uhrát co nejvíc bodů a zase dotáhnu na tu sedmičku nebo šestku. Můj osobní dojem z této sezóny Havířova je, že se strašně moc nadřete na gol, že máte obrovské množství šancí a dejme tomu proměníte jednu z deseti, nebo možná dokonce ještě i víc. Ty tady seš dlouho, zažil jsi někdy takové období, nebo je to podobné vždycky? Jak to vnímáš? A tak co asi lidi vědí, jako tak tady, nebo co si aspoň pamatuju, co jsem tu byl za tu dobu, tak tu byly, jak se vlastně říká, hračičky, že se to vlastně jakoby dalo do hokejky a potom se vlastně z toho dávali góly a prostě teďkon to je takové, že by to chtělo trošku klidu do toho. Já vím, že prostě se na to asi blbě prostě dívá na ten zápas, ale prostě my to neděláme schválně. My se vlastně jakoby snažíme dát toho góla, ale prostě my hrajeme proti soupeři, který vlastně to brání, takže to i o to těší, ale chtěl by to asi trošku toho klidu, trošku si s tím jakoby i pohrát a v ten vlastně jakoby pravý moment buď nahrát nebo vystřelit a to tady bylo vždycky tak. Když se bavíme o klidu, je to taky třeba i o zkušenostech, že tomu manšaftu trošku chybí, protože dám to čistě hypoteticky, mladší hráč může být zbrklejší, tomu ten klid v tom zakončení třeba chybí. Máš pocit, že máte mladý kádr tady na tohle, nebo? Tak jakoby mladý asi jo, ale většina těch kluků už prošla spousta vlastně jakoby extraligovejma, prvníma ligama, extraligou juniorů, takže vlastně tam je to de facto jakoby stejný, tam už myslím se, už v juniorce už se připravují na ten dospělácký hokej. Takže já si myslím, že to je prostě jenom o jednotlivcích, a kteří by si vlastně měli jakoby v tu nějakou jakoby vteřinu nebo prostě v ten okamžik prostě rozmyslet, co a jak, ale říkám, já to tady nechci rozebírat, to by si každý měl asi šáhnout do svého svědomí a o to je tam trenér a jako tady nechci na nikoho váze špínu nebo to, prostě hrajeme jako jeden tým, výsledky jsou jakoby jeden tým, takže prostě prohrajeme jako jeden tým, ne jako jednotlivec a ty góly vlastně dáváme celý tým a i dostáváme celý tým. Když jsem mluvil o tom klidu, dá se to vztáhnout třeba i na přesilovky, které vám nejenom, že letos nejdou, byť zrovna dneska proti Litoměřicím jste dali, mám pocit, dva góly v početních výhodách, ale obecně Havířovu nejdou zkrátka historicky, když to řeknu tak. Tak tady myslím, nikdy nešly přesilovky, jako to muselo být, jako že jedna sezona se podařila, ale prostě říkám, nevím, jako asi prostě by to chtělo trošku toho klidu, nebo si nějak sednout v té léně, ty lidi, co tam chodí, si nějak o tom říct a prostě nějaký, já vím, že to je těžké, jako se, jako jak říkám furt, jako to, na to se dívat, asi to asi není nějaká moc sláva, ale prostě se snažíme vlastně to nějak zahrát, aby prostě jsme toho góla dali jako na ty, za ty dvě minuty. A máme tam čtveřici, která brání dobře, nám to nikdy nešlo. Ty přesilovky, není tam vyloženě nějaký typický přesilovkový hráč, který by to podržel a vlastně jakoby rozehral na volným hráče. Prostě my musíme asi střílet a i prostě do té brány, ale tam se těžko dostává. Nevím, prostě musíme na tom nějak zapracovat.
Ty osobně sám si letos v klidu, ještě jednou schválně použiju tohle slovo, protože jsi nejlepší střelec manšaftu, jsi nejproduktivnější hráč AZ-u. Když jsem se díval před tady tímto rozhovorem, mám pocit, že máš střelecky nejúspěšnější sezónu za nějakých posledních 9-10 let. Kde se to vzalo? Tak asi já mám klid, já mám prostě klid doma s rodinou, mám klid prostě a snažím se vlastně jakoby to užít každý den, co jsem tu. Už taky nejsem nejmladší a nevím, kdy přijde ten den D a prostě chci si vlastně jakoby ty poslední dny nebo prostě ty, co ještě můžu hrát, tak si to prostě chci to užít a hlavně chci být týmu platný a chci mu vlastně jakoby pomoct, takže jako abych ty goly radši vyměnil, když jsme byli čtvrtý a mohli jsme tam bojovat o ty přední příčky, ale prostě je to takový, jaký to je a já se snažím prostě pomoct týmu a nekoukám na to, jestli dám gol nebo nahraju. Jako. Jaký je třeba rozdíl mezi Petrem Kankem v letošní sezóně a třeba v té předloňské, kdy jsi tady působil? Tak to bych se měl asi zeptat asi někoho jiného, protože jakoby já de facto jsem furt stejný, jako prostě asi ten loňský rok asi, nevím, asi mi to tam asi nepadlo, nebo asi jsem si tak asi jakoby nevěřil, asi možná na to byl nějaký vyvíjený tlak nebo něco takového, nebo třeba jsem potřeboval asi změnit prostředí, člověk jakoby neví, jako to prostě to bylo, to se stalo, a to by se mělo asi zeptat někoho jiného, proč, nebo to nějak prostě mě dá dohromady. Já se ti prozradím, proč se na to ptám, protože se mi doneslo, že prý si zhubnul před touhle sezónou a možná proto ti to takhle lítá. Jak to vidíš ty? Tak já bych neřekl, jako, že bych jakoby zhubl, já to mám jakoby furt, tu váhu kolem 90, ale prostě každý trenér má jakoby asi svoji letní přípravu a každému hráči asi vyhovuje něco jakoby jiného. Nechci jakoby vyzvedávat, že loňská letní příprava byla špatná nebo prostě dobrá, že letošní byla špatná nebo dobrá. O tom je prostě jakoby jednotlivec, aby se prostě na to připravil, na tu sezónu, co to nejlíp jde. A prostě říkám, asi tam bylo hodně faktorů, které mi prostě nevyšly nebo prostě jsem měl asi hlavu někde jinde, nebo prostě jsem něco řešil. Opravdu nevím, jako já se jako soustředím na tuhletu sezónu a chci být tady prostě co nejvíc platný a potom se uvidí, co dál. Super, díky, že jsi přišel. Děkuji.